No, vítám vás u dalšího videa. Dneska pojedeme ze Skání do Douvru z Francie, nějakého města z Francie. Ale nepotřebujeme se mi dát pohled jako zepředu, abyste viděli kapotu, no. Takže spíš si nalezu dovnitř. Aby jel nějak tam. No, nechtěl jsem nastartovat zrovna teď. No, olejem moc nemáme, ale ty nevíš zase, jak vyjet. To je zase nejdebilnější společnost. To. Mělo by to být Tudma, ten nevím, ale mělo by to být Tudma. Jo, je to Tudma. Dneska si to pamatuju, protože to jsou ty klády po zemi. No, neměl bych tady sice jezdit, fuj hovno, tak rychle, ale tím, že jsem tam chvilku čekal, než se mi nějak zapne kamera, tak... je tu stopka. Brzdí. No, proto já se vždycky bojím jezdit rychle. No, zase mi ono nespadlo. Teď jsem trochu malinko stál v protisměru, to jsem se zapomněl podívat. Jako vždycky. Vždycky se zapomenu podívat. Prostě... Přijdím pořád. Jak to? No. Ale jako už... Ta cesta do Douvru, nevím, je 10 hodin jako. A to mi jako na 10 hodin nevypadá. Buď zase jak, buď bude pršet, nebo já nevím, je taková tma strašná. Tak rychle by teda neměl jezdit. Jsem někdy v prdelkovicích. A jsem v něm, no. Já jsem si říkal, že nemám tak rychle jezdit. A je po něm, no. No, on se doufám, že někdy se rozjede, až budu trochu daleko, tak on se rozjede, jako vždycky. No, ale už mám nějaké poškození. 6%. No, tak to je blbě. Tak, zabrzdíme ručkou, ať mi to vytáhne všechen vzduch, že jo. Klasika, nemám žádný vzduch. Dobrý, teď budu čekat 2 hodiny. Jedneme si o to. Chci vidět, kolik mám oleje, chci vám vidět, no. Spadne olej. Potřebuji, ať mi spadne olej. No, nespadne mi moc. No, a co? Ten někdo to teď byl se mnou. I sen s greenem. Něco takového, stejně další semafor. No, rozjedu se na těch 40. A nemusím brzdit ručkou. Dobrý. Zelená. Dneska mi to vyšlo na zelenou. No, rozhodně jedu do Douvru a to je jako aj vlakem. Jedu přes nějakou řeku nebo... Tam není namapovaný ten stát, přes který jedu, já nevím. Na mapě teda byla nějaká mezera, ale nevím, co to znamená. No, čekaj, vlastně oni mají přes sebou... Vlastně, jo, jsem blbej, oni mají před sebou moře, že já pojedu asi nějakou vlakovou lodí nebo co. Vím, že by to mělo začínat vlakem. Ale jako... No a pak se nějak asi tím vlakem přejedu na nějaký ten trajekt, já nevím, no. Už jsem jel několikrát do Douvru, tady už sice vlastně po druhé do Douvru. Teď tady asi jsem měl, ne, to je to. Skaný mám problém se rozjet na těch 90, což mě trochu štve. Já doufám, že tady není pajda, ale tím, že mi nenaskočilo, že jedu moc rychle, takže už asi ne. A jestli to zaznamenají ty šípky proti směru. No, teda rozhodně budu o ně brzdit, protože ty budou hodně moc mítné brány. Dobrý. Mám půlku nádrže, s tohle tam asi nedojedu, ale nevím, no. Dojedu tam, nedojedu tam. A to by mě mělo ukazovat. Jo, ukazuje mi to, dojezd dobrý. A mítné brány, kluci. No, takže už přesně tak. Jo, ukazuje mi to, dojezd 1368 km a je to 245 km. Dobrý. A brzdíme si ručku, ať vytáhnu z toho všechen vzduch. Dobrý. Já vždycky jezdím 20 metrů od závory. Vždycky narazím do závory. To je tak jako pokaždé. Měl bych být u té svojí. Teda, jsem zvyklý. No, zase nemám žádný vzduch. Enter. Tak. Tak. Jedem. Proč se mi vypl ten blinker? Hej, kašlu na tebe, ty tam stojíš. Jouza nějaký, tam stojíš jak nějaký jouza, nevím proč. Takže já na tebe kašlu, nebudu tě pouštět. Jestli bych tě měl pustit, ale jako stojíš tam jak jouza.
Já nevím proč, že? No, se v něm, no. To je tím, že oni mě předjíždí. Nikdy nevím, co ten kamion udělá. Kdyby mě předjížděli 120, tak dobře, ale ne když mě předjíždějí 50, no, sen. Ne když mě předjíždějí 80, a to je jako... To tak nikdy nejde co udělat. No dobrý, to je odpočívadlo nebo benzínka. Co bych tam měl dojet? Jo, to je odpočívadlo. No a s benzínkou to nevím. No, je to jenom odpočívadlo. Péčko, dobrý. Dobrý, přede mnou je další kamion. Nebo, to je táhač nebo kamion. Měl by to být teda kamion s automat.